lepší, že i tak prostě tam taková... Dobrý den, vážení a milí přátelé, máme tady Simonku Srdíčkovou, máme tady pana doktora Jirku Boštičku z Pražské kliniky ve Centrum Duchek. Kluci se tam baví o tom, co a jak kočička měla na tlapičce, protože Simonka tam měla příškvary. A když se to sundalo, tak tu tlapičku měla, a vlastně museli jsme převazovat a tak dále. Simonka pochází z areálu jedné z lounských společností, kde je to výrobní společnost, takže tam bylo plno nepořádku, proto ty holčičky vypadají, jak vypadají. My máme první výsledky stěru z čumáčku z diagnostické laboratoře, podle toho pan doktor upravil léčbu a čekáme ještě stále, my vám to tam protavujeme na tom webíku, abyste měli hodně zpráviček, ale ještě stále čekáme vlastně na výsledky PCR metodou, výsledky odebrané krvičky na prověření onemocnění FIV. Kamarádka Simonky, slepá Sabinka, tam měla pro změnu FLV. No a kluci budou to tlapečku převazovat a tak dále. Já to navážu. Hledáme tady materiál. Materiál. Tak. Podíváme se na tu tlapinku. Já si myslím, že už to má krásný oproti tomu, co měla. Protože my jsme si říkali, že tím, jak ona má poškozená ta ouška a tlapičku, že to může být cokoliv. Může to být odřenina, může to být nějaká boulička vytvořená, nevím, nějakou událostí, škrábnutím nebo nánosem špíny, ale může se také jednat o nádorové onemocnění. V tuhle chvíli to ale vypadá, že na té tlapičce vlastně to způsobil ten příškvar a že se jí to zahojí, takže to je ta lepší vlastně situace. Tak, já to nechám ještě běžet. Tady Jiříček hledá nůžky. Já určitě budu vědět nůžky, protože my jsme ti to Jirko tady začala natáčet místo, aby jsme si to tady připravili, tak to bude akčnější. No. My jsme si to takhle. Tak a budeme ošetřovat tu lapičku. A já jsem chtěla říct, že co se týče Simonky a Sabinky, s těmi kočičkami se tak krásně manipuluje, pracuje, že oni jsou tak velmi hodné a jemné princezničky oproti Dušánkovi, který nám nedovolí nic. Velice spolupracující. Jsou velice spolupracující, kdežto Dušánek ten spolupracující není, byť by to byl kocourek, který se mazlí, tak nás chce zavraždit, když ho máme na vyšetřovacím stole. Takže Jirka tam dává med, bude balit vlastně. Teďka dáváme vrstvičku krytí a tlapička se uváže. A léčba je úspěšná, takže super. Až se zbavíme rýmy a tak dále, tak samozřejmě proběhne kastrace a uvidíme, jak dopadnou výsledky laboratorní, co se týče PCR metody, co se týče FIVky a FELVky. U obou kočiček jsme museli nechat vyšetřit obě dvě nemoci, protože holky byly jedna FLV a druhá FIV pozitivní na vstupní rapid testu. No a kdyby některé z nich vyšla pozitivita, některé z těch nemocí, tak máme jasno. Když ne, tak po měsíce se musí zopakovat, protože můžou být v inkubační době vlastně toho daného onemocnění. A na tom prvním PCRku to nemusí být a na tom dalším může. Záleží na tom, kdy se s tou nemocí setkali a jak to vlastně je. Můžou mít protilátky a tak dále, uvidíme. Mějte se krásně, nashledanou, ozveme se zase.